Masožravé rostliny jsou rozšířené po celém světě s výjimkou polárních a pouštních oblastí. Rostou na místech, kde je nedostatek přístupných živin. To je například na rašeliništích nebo na písčitých místech. Osídlili tedy biotopy, kde většina druhů nedokáže růst. Jsou to druhy na živiny málo náročné, často žijící v symbióze s houbami či bakteriemi. Masožravé rostliny loví svou kořist vždy pomocí listů, nikdy to nejsou květy. Ty slouží rostlinám k rozmnožování. Na listech mají nalepovací chlupy, nebo mají listy či jejich část přeměněny v lapací láčky, lapací konvice nebo lapací měchýřky. Většina masožravých rostlin loví pasivně, to znamená, že pouze čekají, až se hmyz nalepí na listy nebo vyleze do láčky a utopí se v trávicí tekutině. Rostliny sice lákají kořist vůní tekutiny, která hmyzu může připomínat nektar, ale nijak se při lovu nepohybují. K těm patří například rosnatky, tučnice, špirlice a láčkovky. Některé druhy loví aktivně. K ním patří například nejznámější masožravka, mucholapka podivná, která sklapuje listy a může něco ulovit. Mucholapka má listy rozdělené na dvě poloviny, na okraji roztřepené. Když hmyz podráždí dvakrát za sebou, v intervalu asi 3 až 10 vteřin, chlupy trčící z čepele, list se zaklapne. Dvojité podráždění a délka intervalu jsou pojistkou proti zbytečnému zavírání listů, které se tím velmi vysilují. Každý z listů je schopen se zavřít asi jen 3x až 4x za život. Stejně se jakékoliv rostlině podaří ulovit kořist jen na každé asi 400. zaklapnutí listu, což je velmi málo. Když se rostlině podaří něco ulovit, hmyz se ještě nějakou dobu v listu mrská, ale je tam uvězněn jako v kleci, přes roztřepené okraje se ven nedostane. Rostlina začne produkovat trávicí enzymy, které hmyz nejprve usmrtí a potom začnou pomalu rozkládat měkkou část kořisti, což může trvat i několik dní. Aktivně loví například také vodní masožravá rostlina bublinatka, která žije hojně i u nás v rybnících. Má pod vodou plíty, jejíž listy jsou přeměněné v lapací měchýřky. Když kolem měchýřku proplave ve vodě plankton, což jsou nejčastěji drobní korýši, nasaje měchýřek aktivně vodu z okolí a vtáhne kořist dovnitř. Na rostlině pak vidíme světle zelené měchýřky, které jsou prázdné. Ty jsou obvykle na vrcholu dorůstajícího prýtu. A měchýřky tmavé, ve kterých už je ulovená kořist. Masožravky loví nejčastěji hmyz, ale záleží především na velikosti konkrétní rostliny. Jak velkou kořist je schopna ulovit? Největší masožravky s láčkami jsou schopné ulovit i drobné obratlovce, jako jsou žáby, ještěrky nebo myši. Tyto láčkovky mohou mít láčky velké až 30 cm a mohou obsahovat i přes litr trávicí tekutiny. Pokusem bylo zjištěno, že jsou schopné během jednoho týdne rozložit laboratorní krysu. Na přelomu května a června pořádáme tradiční prodejní výstavu masožravých rostlin, kde si můžete prohlédnout i méně známé druhy, můžete si koupit svou masožravou rostlinu a můžete se také o jejím pěstování poradit s odborníky. Výstava je vhodná i pro školní kolektivy. Během výstavy si můžete prohlédnout všechny skleníky botanické zahrady. Srdečně vás zveme.